Čau ty lidi, já vás zdravím u dnešního videa ze hry z čarovného Minecraftu, je to první série, jak vidíte, mám tady brýlíčky a jdeme home. Jdeme někam a budu se držet dál od tady tohohle zasraného dikobraza, nevíte. Jen pokácet stromy, teda pokud nám tam nějaké zbývá. Žádný nemáme. Tak jdeme home a půjdeme dolovat. Snad mě slyšíte, jsem nemocnej. Prostě nachlazenej. Bylo něj v krku. To je to první video. Z čarového Minecraftu jsem první. Dáme si vrnění, tak vezmeme si louče, si dám to, tak já jdu home ještě, něco spálíme, spálit, dám se, kdo tam píská? To vás neučili večer pískat. Krumpáče, tam nic nebude. No bude, ale my si uděláme lepší kalibr. Uděláme to z diamantů. Dřevo. To jsme tady dodělávali sklad, vlastně jenom já. Můj kamarád se tam vyprdl, ale to nevadí. Nevadí. Vezmeme to. Diamanty dáme sem. Kličku sem. A jdeme na věc. Jdeme dolovat. Možná vidíte, jak se mi to seká, ale já myslím, že to bude dobrý. Doprčit. Dobrý. Jdeme dolů. Na jaké jsme úrovni? Ičko. Tak, jdeme dolů. Půjdeme k osmičce a tam budou diamanty. Kde to jsme? Jdeme k osmičce. I 22, 21. Oh, já to říkal, že nezanarazíme. A hnedka máme zlato. Super! Začátek. Z čarovného Minecraftu. Tak a jdeme ještě níž. 16. Jo, to jo, super, ty, kdyby byl diamant. Devět, osm, a jdeme, a jsme na osmičce, a jdeme kopat. Co to tady je? Aha. Tady mám ty doly moc rozkopaný. Tak. Dirt dám sem. Dobrý. Jdeme. Kdybych taky viděl, kam budem kopat. A jak víte, já jsem ztratil bohužel XP. Víte, kolik jsem měl expu? Nevíte to? A omlouvám se, jestli vám tohle video, jestli ti to vadí, vypni to. Ale proč bys to dělal, když video dlouho nebylo? Ne! Ne! Utopím se! Železo! Toho máme plnou prdel doma. A
Vezmem to, i když mám to k ničemu, nevím k čemu to. Jo, tohle si vezmu. Toho mám doma málo. Omlouvám se, že se díváte na mé FPS, ale dívat se můžete. Protože já to mám, abych viděl, na kolikáté jsme úrovni. Jsme na 9. ale to je jedno, protože jsem o blok výš. Tak. Tak jako! Vezmeme poslední blok. Stačí. Tak a jdeme dolovat. Tady je uhlí. Ne, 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 ne. To jsem nechtěl. Lidičky, máme nějakou nevýhodu dneska. Jsme na 9. Nevím, musím kopat na 9. No, 9 je nebezpečná. Jdeme na 8. Jo, jsme na 8. Můžeme tak držet dvojité V a kopat tady jak debilové. Nic jiného nám nebývá. Protože chceme nějaký diamant a prachy. Kolik máme money? Hráme na nějakým serverem Hovnocraft. Pardon. Vidíte, když někoho naštvete, třeba tento server. Nikdy neříkejte o serveru Hovnocraft nebo něco takového. Pardon, já nerad mu nic prostě do videa. Někdy jo, někdy ano. Záleží jen čistě na vás. Tak. To si děláte, někdo se mi prde. Běžte s tou lávou někam. Tak už, pane bože. Co jsem vám udělal? Proč mě tak trestáte? Je tam ty lávy nějak moc? Ne! Tak jdeme tudy. Ne! Tak jdeme tudy. Já se omlouvám, já vážně nevím, jak to mám komentovat. Napište mi, co mám změnit do komentáře. Jestli nevíš, kde je koment, tak seš vůl. Klidně dej dislike. Moc mě potěšíš. Kecám, to mě nasereš. Nemám náladu, když mě je blbě. Jako bolí mě hlava, za to může ten sopel. To snad každý ví, co dělá sopel. Můžem tady kopat jak debilové. Mě už to nudí. Kopneme ještě pár bloků.
Tak já vám ukážu, co jsem zatím postavil s mým kamarádem, který tady dnes netočí. Tady máme Doom, chápeš? No. Tady máme želvy. Pepína! Máme tady Fernando nějaká Bernanda, nebo co to je. Mám tady sklad, brnění, kovadlinu. Jak vidíte, vzácnosti, redstone, dřevo, meče, luky, blablabla, jak vidíte. Jídlo, vajíčka, sněhové koule, uhlí, nějaký ty art chart, nether, lapis azulí bloky, šípy, krumpáče, sekírky, lopatky, motiky, tomu se říká, no, cobblestone, kolejnice, těch je hodně, rámečky, tam mám dříve 0, máme tady gravel, flint, hlínu, loďky, kbelíky, prostě vidíte to, kůži, tam je toho málo, není ani kousek, home, máme farmu na stromy, ještě budeme stavět farmu normální, ne, krokodýlí, o těch se držím dál. Dal. Dobrý. Tady máme stromy. Zrovna ho pokácím. A chtěl bych říct Masterovi, teda Sebíkovi, prostě LP. Chtěl po mně sérii čarovného Minecraftu, tak tady ju má. Ale nevím teda, jestli bude celá, a jestli bude teda víc dílů, tento díl je první, ale další díl bude líp komentovaný, možná nebudu tam sám. IP vám dám pod popisek videa. Jmenuji se tady Lermuis 8, kdybyste to nevěděli. To vám radši ten jedno, tak si to vědějte. A já bych se s vámi dneska, počkej, než se rozloučím, tak. Já se s vámi. Lak! Lidi, já se s vámi loučím z dnešního dílu. Černého Minecraftu a zatím čau!